Nového povrchu a výměny osvětlení se dočká ulice Za Zelárnou v Hradeckých Věkoších. 1.3. město Hradec Králové předalo zhotoviteli staveniště. Opravujeme povrch, který byl v dezolátním stavu. V rámci kompletní rekonstrukce této ulice bude zpevněn povrch a položen nový asfalt. Dále dojde k výměně osvětlení a úpravě odvodnění. Hotovo by mělo být do začátku letních prázdnin. Do celkové rekonstrukce silnice chce město investovat necelé 2 miliony korun bez DPH.